Tak já musím přeji krásný den a vítám vás u mého nového vlogu. Dneska máme středu, je něco kolem 11:30 a já dneska fakt nic nestíhám, protože Charlotka vstávala asi až v 8 hodin. A vždycky, když tak dlouho spí, tak mám pocit, že přes ten den nic nestihnu, že ještě rychleji uteče než obvykle. Už mám teda naštěstí aspoň odcvičeno, pouklízela jsem trošku. A teda půjdu chystat oběd, včera jsem si naložila maso vepřovou panenku, ještě jsem ji nikdy nedělala, tak doufám, že se mi povede. K tomu asi udělám bramborovou kaši jenom. Jinak teďkom asi často budu nosit tenhle účes, protože jestli mě sledujete na Instagramu, tak už to určitě víte, protože jsem se sama ostříhala a vypadá to příšerně. Takže toto je taková moje záchrana, no. No nic, šajo, jdeme chystat oběd? Yeah. Doufám, že se to povede. Naložila jsem jí teda v sojové omáčce olej, vodě a česnek koření, protože jsem neměla normální česnek. No a teď to dám na panev, jinak se zatáhne a potom asi na 15-20 minut do trouby. Tak uvidíme. Snad to bude jedle. Asi jsem ji na té panově mohla nechat kratší dobu, ale tak to snad nevadí. Dala jsem si tam tu marinádu a teď to dodát do trouby a udělám si tu bramborovou kaši mezi tím. Jsem si pořezala prst, takže pecka. Pojďte, jo? Tak, dívej. Pomalu, pomalu. Wow. Tak mi právě došlo, že jsem dneska ani nesnídala, měla jsem ráno jenom kávu a kousek jablka, které jsem chystala Charlotce. Takže si dodá takovou rychlovku, jenom řecký jogurt a do toho si dám tady ten zero syrup karamelový. Strašně mi to tak chutná, je to rychlé, takže jdu na to. No a chci vám jenom tak v rychlosti ukázat, co jsem Charlotce objednala na Lidlu do kuchyňky. Jsou to takové dřevěné potraviny a vypadá to strašně krásně. Byly vlastně v těchhle papírových krabičkách, bylo to hodně, ale už to máme doma 2 dny, takže už to mám určitě i pod gaučem. A ten mám dneska v plánu odsunout, protože celkově nám nějak záhadně mizí hračky, že? Takže to musíme všechno pohledat. No a jako další jsem vzala takový piknikový košík, k tomu byly talířky, příbory. A já teď fakt už nevím, co k čemu bylo. Ale je to úplně super a určitě budou vynávat ještě něco z Lidlu, protože to vypadá strašně krásně. A udělala jsem mamince čajček. Tady mi dej, prosím, tady. Tak jo. Mňam, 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 výborný, děkuji. Au. To je vajíčko. Bude pečeta. Mama. Pro maminku? Dobře. Mňam, no to je výborné. A cink. Super, a jdu zkontrolovat ten oběd, jo? Jak to tam vypadá, to maso? Tak co, máš hlad? To můj. To je maso, vem si, ale pomaličku. To můj. To je maso, no. Ty si to servíruješ po svém, že? No ochutnej, ale. Je to mňamý? Víš, to je strašně tekuté, ty budeš celá špinavá, že? Já teda většinou dělám kuřecí maso, tak právě jsem zvědavá, co Charlotka řekne na tohle maso, ale zatím to vypadá, že bude jít jenom kaší. Šajo, to maso, maso zkus. Mm-mm. Mm-mm. No, vem se do ručičky. Je to mňam mňam? A nechceš si k tomu sednout? Ne. Ona prostě od té doby, co měla ten strach z brouku, tak tady nechce sedět, já nechápu proč, ale vždycky si radši sedne na zem tady k tomu stolu nebo tak, ale prostě tady nějak, jako málo kdy tady sedí, no. No jasně, šájo. Aha, teď jsem zase něco řekla, že? Můj papa to. No, je mi to jasné. Já jsem vám tady jednou říkala, že má Charlotka úplně hrůzu z brouku, ale to fakt jako byla úplně, když viděla brouka, tak měla záchvat, plakala, chtěla se nosit. No ano, ona mě slyší, tak donesla knížku, že? Tady? Ano, tam je brouček, Beruška tam je.
No a právě potom jsme pořídili tuhle knížku, protože mi to někdo doporučoval, ať pouštím pohádky, ukazuju knížku o broučcích a tak. A asi to pomohlo, protože už se jich fakt nebojí, jako... Není to úplně 100% že by z nich byla nějak nadšená, ale je to mnohem lepší, už nepláče, že? Ty moje šikulko. A já se jdu teda taky naobědvat, už jsem tu panenku ochutnala a musím říct, že mi fakt chutná, myslím si, že se povedla jako chuťově. Možná měla být méně propečena, ale zase já bych to asi nedala Charlotte, kdyby byla více růžovat. Oběd se asi fakt povedl, protože si Charlotte ještě chtěla přidat a to se fakt stává málo kdy, takže mám radost, to člověka vždycky potěší, že jo? No a já jdu teďko vyfotit jednu soutěžní fotku na můj Instagram, potom jsem chtěla, nebo už strašně dlouho chci něco přestěhovat v ložnici a v dětském pokojičku, tak jsem si řekla, že to dneska konečně udělám, když je venku tak hnusně, stejně nepůjdeme ven. No a potom musím žehlit, musím odsunout ten gauč, takže ještě toho je celkem dost. Jinak by mě zajímalo, jestli jsem jediná, kdo takhle suší povlečení. Já to prostě nemám kde jinam dát. Jako první, co chci tady v ložnici změnit, je to, že dám pryč tuhle toaletku, protože ji vůbec nevyužívám. Jenom mi tady zabírá místo, tak jsem si říkala, že ji složím, teda uvidím, jestli mi to půjde to složit, a dám ji zatím do sklepa a uvidím. Každopádně chci k sobě posunout ty komody, potom i ty poličky, jsem si říkala, že dám jinam a místo toho tady si koupím nějakou nástěnku. No a postel chci otočit rámem vlastně k tomu oknu, protože Charlotte vlastně spí se mnou a ta ona spí na téhle straně a tam je ta mezera. Už to chci udělat strašně dlouho, takže dneska už to všechno udělám, ať to mám hotové. No a uvidím, jak to bude vypadat, že Charlotte? A takhle teď vypadá ta ložnice a vidím, že se můj nový přehoz nebo deka nebo co to je tady absolutně nehodí, ale nevadí. To je detail. Každopádně myslím si, že ta postel je mnohem lepší, jak to je tak, i když nevím, jestli to vypadá líp, ale hlavně, že už tam nemám tu mezeru, protože jsem z toho vždycky byla na nervy, že tam Charlotte v noci spadne. I když už je celkem velká, tak by nemusela tam spadnout, ale víte, jak to je. Chtěla jsem vám to tady ukázat hezky uklizená, ale prostě dětí, no. Vedle postele jsem si dala noční stoleček, který mi předtím hrozně chyběl, třeba na vodu nebo na telefon, že něco takového. A dala jsem si tam rovnou květinku a svíčku. A on byl vlastně celou dobu pod tou toaletkou úplně nevyužitý a mám z toho radost prostě. Jsem fakt z toho nadšená, protože je tu nějaká změna, že? Takže mám z toho radost. Tady jsem dala zatím nějaké blbosti z té toaletky, to potom poměním všechno. A takhle to vypadá z druhé strany, ty poličky teda půjdou pryč, místo toho, jako dám je třeba někam jinam. Místo toho tam chci koupit nějakou nástěnku černou kovovou, něco jak je to zrcadlo, ty rámy, to bude podle mě vypadat hezky. A na to si vlastně budu dávat nějaké svoje úkoly, spolupráci, co musím udělat a takové věci. A teda jsem hrozně ráda, že jsem konečně našla místo pro to zrcadlo, protože bylo celou dobu u Charlotky v pokojičku za dveřmi a bylo to takové nepraktické vždycky na cvičení ho vytahovat a takhle si myslím, že když budu si tady ve skříní vybírat nějaké oblečení, tak to bude fajn. A nástěnku si teda představuju něco takového, ale upřímně si nejsem jistá. Já si myslím, že by se tu i hezky hodila taková černá. Myslím si, že k těm zrcadlům a takže by to vypadalo fajn, ale prostě nejsem si jistá, nevím, jestli to nebude moc být do očí, jak to bude prostě vypadat. Takže budu moc ráda, když mi poradíte a napíšete mi do komentářů, jestli takovou černou, anebo právě takovou bílou. Co myslíte? Já fakt nevím prostě. Moje dnešní svačina. Tohle je teda Charlotky pokojíček, je fakt strašně moc maličký. Tady to už chci dát pryč dávno, ale pořád jsem se k tomu nějak nedokopala. Každopádně tady chci dát jenom pryč jednu komodu a říkala jsem si, že ji dám na balkon, protože máme zasklený balkon a myslím si, že by to bylo fajn, zároveň bych tady, by tady Charlotte měla více prostoru, nebo prostoru, já stejně potom chci něco koupit a dát to místo té komody, protože to tu zbytečné, ona je stejně jedna poloprázdná podle mě, tady to je úplně prázdná, jedna ponožka. Takže to dám tady, do toho nového nábytku a uvidíme.
No teda vypadá tu ten pokojíček, skoro nic se tu nezměnilo, jenom je tu prostě jedna komoda. A já chci kupovat časem novou komodu, nějakou vyšší. A právě v takovém stylu, jako z té stejné stránky. Ale zase jsem si říkala, tak nepotřebuju hned kupovat i skříň, i skříňku, nebo co to je, a i komodu, takže to až časem. No ale chci teďko někdy dneska asi objednat regál na hračky. Já zase se rozhoduju, protože nevím, který je lepší, takže vám to ukážu a můžete mi zase poradit v komentářích. Uvažuju asi nad něčím takovým regálem na hračky. Buď s růžovým, nebo s bílým, to ještě nevím. Ale asi se mi líbí toto, anebo něco takového, ale zase jako nechci, to má tolik barev, buď jenom v růžové, nebo v bílé, ale nevím, co je lepší, asi tam to, protože se ty hračky tam tak schovají a tady by šly vidět, že no. Já nevím. Tak mi napište ještě do komentářů, co je podle vás lepší, hezčí a tak, no. Se vám teda přiznám, že už mě to absolutně nebaví. Já jdu vždycky do všeho úplně s nadšením, úplně to bude top a tak. A teď toho vidím jen ten binec všude. Hlavně tady, když mi slečna pomáhá. A prostě všude, všude binec. A pak jaká bag with way? Lásko. A proč nechceš jít spinkat? Ne. No já vím, že ne, ale proč? A kytara? Kdy. To je basa asi. Baja? To je baja. To je basa. To je baja, to je baja. Buben, řekni bu. Buben. Já jsem teď úplně dostala chuť na něco sladkého, tak jsem si řekla, že bych mohla vyzkoušet nějaké sušenky z ovesných vloček, třeba z banánu, protože mám tady banán, možná bych tam dala kousky čokolády nějaké. No uvidím, tak to budu asi vyzkoušet, protože přesně to bych si fakt dala. Jo! Je yummy! Co to děláš jako? Šarlotko! Jam, jam, jam. Tady si rozmačkáme banán. Ručičkama, počkej. To. Krásně ti to jde, šaminko. Tak. Počkej. Ještě břiško sama. Počkej, počkej pomalu. Netrvi to. Řecký jogurt trošku. Stačí, stačí jenom trošku. Mícháme. Míchej, no. Ty tam dáme trošičku kypřícího. Trošinku úplně málo. Skořici trošku. Možná jsme tam mohli dát i jablíčka, že? Ale to se mi nechce strouhat. A řekni, nůž. No. No. Trošičku takové hmoty. A budeme to vyzkoušet. Vezmeš tak. A dáš tady takovou malou placku. Papír B. Tak zkus. Tak. A tady. Takže když budete mít chuť na něco sladkého, zdravého, rychlého, tak prostě vemte ovesné vločky, bílý jogurt, banán a třeba nějakou čokoládu, rozinky nebo co máte rádi, oříšky, cokoliv. Smíchejte to, udělejte malé placky na pečícím papíru, dejte to do trouby na 180 stupňů 20 minut asi. A máte takové super sušenky. Chutné úplně super fakt. Možná jsem tam mohla dát mléčnou čokoládu, protože ta hořka je moc taková hořka, ale to už je maličkost. Právě máme 18.46. A Šarlotka už má noc. Tohle je teda moje večeře, moje dnešní poslední jídlo. Udělala jsem si zase takovou rychlovku, mám tam polníček, tofu, červenou řepu, rajčátka a kozí sýr, ten úplně zbožňuju. Na tom mám sezamové semínka a ještě tady tu barbecue omáčku, kterou jsem vám ukazovala v minulém videu, že jsem si ji pořídila na Actinu a fakt chutná skvěle, úplně dávám si ji všude, nebo tam, kde to jde, prostě chutná mi strašně moc. No a k tomu si dám tady ten proteinový chlebík jeden asi.
A to je pro dnešek už všechno, já doufám, že se vám video líbilo, i když to byl prostě takový typický upršený den, prostě nic nedělání. Ale jsem fakt ráda, že jsem konečně udělala v té ložnici tu postel, že jsem jim přesunula něco i v tom dětském pokojičku, protože už jsem to fakt chtěla udělat hrozně dlouho a pořád jsem se k tomu nějak nemohla dokopat. No a zítra ještě musím odsunout ten gauč, protože tam též určitě najdu nějaké poklady. Každopádně pokud se vám video líbilo a chtěli byste mě podpořit, budu strašně moc ráda za každý odběr, like, komentář nebo sdílení. A máme středu, to znamená, že se jdu dívat na výměnu manželek, tak se mějte krásně.